To, co našli policisté v Louisville v Kentucky v USA, bylo opravdu šokující. Před několika lety je sousedé zavolali do domu s oznámením, že uvnitř křičí žena o pomoc. Když však dorazili, nemohli se dostat dovnitř. Všechny dveře byly zatarasené. Museli proto najít jiný způsob, jak se do domu dostat. Není tam žádný... A ano, vidíte správně. Žena, která volala o pomoc, byla spoutaná na podlaze s kovovým řetězem a zámkem kolem krku. Když se policistům podařilo jí dostat z této zoufalé situace pomocí kladiva, zjistili, co se stalo. Její bývalý partner ji uvěznil v ložnici a odešel, nechává ji samotnou a bez pomoci. Teprve, když se jí podařilo přes všechny řetězy kopnout do okna ložnice a rozbít ho, sousedé uslyšeli její křik. Takže po celých 2 dnech skončil tento děsivý sen. O 2 dny později policisté zatkli jejího bývalého přítele, který ji opustil na pospas osudu jako trest pohádce. A zatímco tato žena z Kentucky měla štěstí, že byla odhalena dřív, než bylo pozdě, jen těžko si lze představit, co zažívala oběť policejního odhalení v Nizozemsku. Tam policisté původně hledali pouze pěstírnu drog na základě tipů občana. Ale podívejte se, co bylo ukryto uvnitř této zdánlivě nevýznamné budovy v Rotterdamu. Policie objevila starý přepravní kontejner, který byl přeměněn na skutečnou mučírnu. Izolovaný kontejner byl vybaven zubní ordinářskou židlí s pásy na ruce a nohy. Navíc zde byly mimo jiné nalezeny pily, zahradnické nůžky, kleště a chirurgické nástroje jako jehly. Jak pokračovali vyšetřování, bylo jasné, že policie objevila celý vězeňský komplex mučení, který provozovala drogová mafie. V budově bylo ještě 6 kontejnerů, které sloužily jako vězení. Ale tam zločinci drželi mnoho lidí jako rukojmí a mučili je jednoho po druhém, aby získali informace. Někdy i zdánlivě nevinné telefonní hovory se mohou nečekaně změnit v naprostý děs pro policii. Protože to, co se zde označovalo jen jako částečně spálený keř, se ukázalo být něčím úplně jiným. Potřebuju, abyste získali oheň. Takový objev je těžké zvládnout i pro zkušené policisty. A když našli tělo, ještě si neuvědomovali, že pes, který jim při místě činu štěkal, bude hrát klíčovou roli při vyšetřování případu. Co se děje, psíku? Tady to vypadáš, že se tady jen tak povalíš. To, jak se tady potuluješ, nás chrání. Když zkontrolovali štěkot psa, zjistili, že patří 26leté ženě jménem Mandy, která byla identifikována jako oběť. Poté, co policie zvíře přemístila do útulku, telefonoval následující den muž, který tvrdil, že je majitelem psa. Muž, který se představil jen jako Mandy a požádal o zpět svého psa, se nakonec ukázal být jejím bratrem Deckerem s 9 předchozími odsouzeními. Když přišel pro zvíře, byl zatčen a později přiznal, že zavraždil svou sestřenici a zapálil její tělo. Byla to mrazivá noc v únoru 2017, když policista Troy Tendlock během běžné hlídky v Siouxu ve státě Iowa v USA zaznamenal auto s rozbitým brzdovým světlem před sebou a rozhodl se ho zastavit ke kontrole. Co následovalo, však nikdo nečekal. Když se policista snažil dát řidiči znamení, aby zastavil, vůz zrychlil. Když se nakonec auto zastavilo, vyběhla ven žena a začala utíkat, zatímco vůz opět odjel. Potom, co se Troy Tendlockovi podařilo ji zadržet, situace se úplně změnila. Žena se vzdala bez odporu, ale muž s ní v autě, Melvin Spencer, pokračoval v útěku. A když zástupce šéfa Michael L., který byl informován Tendlockem, ho našel o něco dál, následovala napínavá honička, která skončila na zasněžené srázu. A ano, vidíte správně, Melvin Spencer začal náhle střílet na policejní vůz. I když byl zatčen, druhý muž, který utekl z auta, byl nalezen až po 2hodinovém pátrání. Po této impozantní zásahu si policie myslela, že mají za sebou velký zločinecký případ. Později se však ukázalo, že oba muži a žena uprchli jen proto, že nechtěli platit pokutu za rozbité brzdové světlo. Melvin Spencer, muž, který vystřílel 16 ran na policii, byl nakonec odsouzen na 25 let vězení za pokus o vraždu. Znáte ten pocit, když jste sami doma a najednou uslyšíte podivné zvuky ze půdy, ale nemáte odvahu jít se podívat, co se děje? Někdy je opravdu lepší nesnažit se sami zjistit, jestli se tam nahoře nezatoulalo nějaké zvíře. A když muž ze státu Wisconsin Hudba uslyšel před lety podivné zvuky ze své půdy, udělal správnou věc a okamžitě zavolal policii. Jak se cítíš? Hudba. Po důkladném prohledání staré půdy, plné zaprášeného izolace, se již chystali odejít. Ale ukázalo se, že majitel je nezavolal bez důvodu.
Ve chvíli, kdy policisté mířili k odchodu, majitelova přítelkyně je volala zpět. Pod izolačním materiálem právě objevil muže úplně pokrytého prachem, který byl ihned zatčen. Buď tam nahoře. Hudba. Přijď sem. Otoč se. Snažím se sem dostat. Otočte se. Dejte ruce za záda. Tady nahoře. Procházejícím vzadu tady. Jiná osoba má u sebe hasičskou armádu, jak je hlídána. Jen počkejte, zůstaňte klidní. Máte něco na sobě? Žádné zbraně tam nahoře. Jak bylo zjištěno, šlo o podezřelého, který utekl po incidentu se střelbou v oblasti a ukryl se v podkroví. To je naše dnešní video. Dejte like, jestli se vám líbilo, a odebírejte náš kanál. Buďte zdraví a uvidíme se příště tady na Stojí za to vědět.